Miroslav Skála? Svatební cesta do Jilí. Ano. Ano? Ale proč právě teď a s touto ženou? K myšlence oženit se dospěje každý muž jinými cestami. Já jsem, přiznám se, knížku vůbec nečetl. Až teďka, když jsem ji načetl. Na stráních nad tímto potůčkem se sešla celá dnešní vodácká. Já jsem znal ten film, ten jsem znal. Říkal jsem si, o kolik jiný to je, ten scénář a to filmové zpracování, než samozřejmě tady načítat tu knihu. Vy tady v té knížce popisujete veškeré ty děje, nemáte před sebou ten obrázek. Když to tam všechny ty děje byly a dali se i krásně zahrát, jako beze slov, tohle tady musíte všechno zahrát s těma slovama. Zžíral se žárlivostí, začínal nesmyslné hádky, vyčítal jí a urážel. Já jsem se smál za prvý těm skvělým fórum a za druhý těm situacím, které vtipný jsou. A je pravda, že potom si vzpomínáte hodně na ten film, protože zjistíte, že se vám to jako promítne ne ve vaší představě, ale už jako ten film, který už je natočený. Třeba se ukáže, že máme na závažné věci různé názory. No. Jak bychom mohli mít různé názory? A třeba zrovna teď. Já mám na naše názory jiný názor než ty. Táňu Wilhelmovu a Vojtu Dyka nás napadlo jednou v noci. No a když jsem si začala připravovat, jak to budu všechno dělat a tak, tak jsem si podrobně to pročítala a zjistila jsem, že hrdinovi má být 32 let a svatba těch dvou lidí, které předchází ta svatební cesta, se má konat v Jilí 23. července. No zjistila jsem, že Vojtěch se narodil 23. července 1985, to znamená, je to přesně na den. A když jsem mu to pak volala, tak on říkal, ano, nemůže to dělat nikdo jiný než já, je to osudový. Svatební den se u všech národů, národnostních skupin, ba i kmenů, vyděluje z ostatních dnů hned v ranních hodinách. Kdyby lidé víc praktikovali předsvatební cesty, nemuseli by moc praktikovat předsvatební smlouvy. My takovouhle předsvatební cestu vlastně třeba s mojí holkou děláme velmi často. Ale svatbu furt oddalujeme, aby jsme furt mohli mít tu předsvatební cestu, ne tu svatební.